Já si to teda přijdeš už to, malinko tak jako komentovat sám. Takže vidíte takzvané variantní nože. Takže vemu si něco nebezpečnějšího, takže obyčejná sekera, samozřejmě aby to znělo trošičku westernově, tak on je to indiánský tomahawk, ano, taky to trošku jinak vypadá, má to maličko jinou konstrukci, máme tam jiné barvy balonku, že jo? Proč máš zase novou asistentku? Zase mám jinou asistentku, prej. To zase změním, budu to střídat, aby se ty tomahawky s těma nožema nehádaly, jo? Že jeden vystupuje víc, druhý míň. Zase si je tam vezmu. Tyky dva špalíky vylosová hřebíky, nevím, nebudu říkat rozměr, 220, 250, 230. Takže to byly hřebíky. Tak jsou i dva hroty, ano, tesařská kramle, abych měl trochu větší šanci. To neříkej, že s tím hážeš, to je blbost, to nemůžeš, to neskoušej na nás. Ne, já si s tím jenom udělám hysko. Já tak myslím, to, přátelé, tomu nikdo nemůžete věřit, přece kramlí se hádat, házet nedá, to ví každý. Kdo mu věří? Ty prosím tě, jak mu můžeš věřit, když ho ani neznáš? Háže dobře, jo? No tak zkus. Dobře. Ty no. Aha. To byla boukací kramle na závěr, ano? Já to zase vyměním, už tam hraje muzika, přišla elektrika. Zapíchnul se to i dal střevem, to je jasný, jako to purkem. Jako i obráceně. Thank you.
Takže na poslední večeře páně, ano?